Ahoj všichni, vítejte u mého večerního party tutoriálu, kde vám ukážu mé jednoduché líčení, nehty a outfit. Já mám nejraději jednoduché jednobarevné nehty a proto jsem zvolila tento červeno-oranžový lak od Calvina Kleina. Na závěr na nehty naneseme top coat, aby nehty déle vydržely. Při líčení ráda poslouchám hudbu a proto se zapnu aplikaci You Radio, která vám přehrává hudbu a vybrané hudební žánry online. A čím se však liší You Radio od jiných hudebních aplikací je to, že si tady můžete uložit písničky na cesty až na 2 hodiny a ty písničky se vám budou přehrávat i bez internetového připojení. A teď k samotnému líčení. Jako podklad celého dnešního líčení použiju můj oblíbený hydratační krém od L'Oréalu. Díky němuž vydrží make-up celý den na místě a bez hnutí. Poté si vezmu můj oblíbený BB cream od Myši, který má perfektní a zároveň fakt přirozené krytí a rozetřu ho po celém mém obličeji. Následně si nanesu korektor Affinitone od značky Maybelline, kterým zamaskuji své kruhy pod očima a další jiné nedokonalosti na mé pleti. Korektor podle mě dělá velké změny na obličeji a proto byste ho neměli při líčení vynechávat. Po použití BB krému je důležité nanést pudr, abyste se neleskli kvůli vysokému SPF, které je v BB krémech obsaženo. A já používám ten nejskvělejší pudr od NYC, který je fakt báječný a zmatní mi pleť po celý den. Následně naneseme prstem bílý stín po celém víčku a já použiju paletku z očních stínů z HMK. Poté naneseme štětcem zlatý stín do středu víčka a já použila paletku Undressed od Makeup Academy. A do zadní části očního víčka aplikujeme v mém případě tmavě hnědý stín, ale můžete si však i pro výraznější oči dovolit i stín černý. Poté nanesu linky a aby nám linky déle vydržely, použiji gelové linky od Maybelline, které vydrží na oku opravdu celý den a vykreslím linku podél svých očí. Samozřejmě nezapomeneme použít řasenku, já zvolila od Max Factor, protože se mi jako jedna z mála neobtiskává a nádherně řasy prodlouží a zahustí. Čas na tvářenku. Já použiju tuto od Sephory, která je opravdu přirozená a obsahuje drobné třpytky a nanesu ji tím nejhebčím a nejlepším štětcem, který jsem si objednala z Born Pretty Store. Jelikož je to večerní líčení, tak si můžeme dovolit výraznější barvu rtěnky a já volila tuto sytě červenou. No a to je z mého líčení všechno. Jednoduché, že? Po hotovém make-upu následuje výběr oblečení a já si zvolila tyto červené šaty z dresslinku, které mají nádherně řešená záda. Šaty jsem sladila s těmito nádhernými černozlatými naušnicemi a ty jsou jak jinak než z Born Pretty Store. Jako další doplněk jsem zvolila tento masivní zlatý náramek z eBay. A do tohoto krásného psaníčka ve tvaru srdce jsem naskládala takové ty nejdůležitější věci, jako je zrcátko s řemínkem, pudr a rtěnka. A nakonec jsem si vzala tyto páskové sandálky a ty jsou z New Looku. A to už je opravdu ode mě už dneska všechno a doufám, že se uvidíme u dalšího videa a pa pa!